Tak a pokračujeme zase do dalšího krpálu. Mami, koukej, tam jsou hodně velký horoze. Horoze. Mami, hele, tady potom se musí takhle držet a takhle jít, aby to pomáhalo. Jo. A pak si na to musíš tady zlít a pak musíš takhle. Hele, a pak musíš To vidím. na to vlít. Ty kope. A pak skočit. Hele, strom. Mami, koukej, strom. Ha. Ne, aha, tak to je nějaká zabudená větev. Ani lesáci sem nejezdí. Ani s koňma. To je nějaká děná fůra. Musím vojte, jak je to vodorovný. Přestaň. Ukáž. Tam je ten malý stromeček. Teď tě vidíme, člověče. No tady je ale klás. No to teda. Jsem zde zapasovaná. Krištofe, okamžitě slez dolů. Přestaň. Jo. Jo. Taková houba na stromě. Do pytle, ono to ještě nekončí. Tak jsem si myslel, že to nemáš pravdu. Ano! No, ale asi máš pravdu. No? Ale vylezeme na samej vrchol. No, to jsem si myslela teď.